Dobrý den, vítám vás. Už je to konečně tady. Od včerejšího dne máme možnost kupovat frakční akcie v rámci platformy Broker XTB. Předpokládám, že většina z vás tu zprávu už registrovala, tak se tedy jenom v krátkosti podíváme na detaily této nové služby a také to, jakým způsobem ji pravděpodobně nejlépe využít. Dáme si takové typy. Tuto službu už dlouhodobě nabízí velcí zahraniční broukři jako Interactive Brokers nebo platforma Trading212, ale teď je to poprvé, kdy něco takového přišlo do České republiky, tedy k brokerovi, který má plně českou zákaznickou podporu, což XTB je. Co jsou to ty frakční akcie? V podstatě broker nám nabízí možnost nakoupit si zlomek nebo nějakou poměrnou část nějaké akcie, která má třeba vysokou cenovku, ale vy byste ji rádi chtěli mít ve svém portfoliu, ale nechcete třeba utratit za jednu akci rovnou, já nevím, 300 euro nebo 300 dolarů, případně i vyšší hodnoty. Takže si koupíte jenom třeba malý ten zlomek, můžete si koupit polovinu akcie, jednu čtvrtinu, jednu desetinu a díky tomu takto dostáváte přístup k vašim oblíbeným společnostem, které se obchodují na burze, ale ne každý má třeba možnost na dosáhnout právě kvůli tomu, že mají vysokou cenovku a frakční akcie to je nástroj, který vám umožní je dostat do vašeho portfolia za rozumné peníze. Výhody, které nám to dává, jsou flexibilita, dostupnost a diverzifikace. Jednoduše právě kvůli té vysoké ceně některých akcí pro takového běžného malého investora prostě nebyly dostupné. Ale nyní, teď má možnost právě díky tomuto nástroji si koupit alespoň tu malou poměrnou část a díky tomu i lépe diversifikovat právě do těchto podniků, které jsou velmi drahé jako svojí cenovkou. A to právě z toho důvodu, že to jsou opravdu kvalitní a špičkové společnosti. A pokud chcete dobře diversifikovat, tak je ideální právě mezi takovéto podniky. Dá se to právě označit jako takový ten prvek demokratizace toho investování ve smyslu, toho, že právě ten malý obyčejný investor nemá velké prostředky na to, aby si mohl dovolit nakupovat drahé akcie kvalitních společností, takže se jakoby musel do té doby spokojit s nějakými ostatními podniky a ty nejlepší třeba často vynechat. Ještě nedávno vlastně byly akcie Amazonu nebo Google přes 2000 dolarů za jednu akci před tím splitem, takže spousta lidí to třeba ani nekoupila z toho důvodu právě, že si jako nemohli dovolit nebo nechtěli třeba takhle velkou částku za jednu akcí dát, takže museli hledat něco jiného a podobně to bylo se společností Apple, Tesla a určitě se najde spousta dalších, kterou si investoři museli odepřít právě kvůli té vysoké cenovce. Častou otázkou, která se tu může objevit, bude zda investor má právo na výplatu dividendy, když drží třeba jenom zlomek akcie. Odpověď je taková, že má. To znamená, že pokud držíte třeba jenom polovinu akcie, dostanete polovinu té vyplacené dividendy, kterou ta společnost rozdá svým akcionářům, nebo třeba 0,4, 0,2 a tak dále. Další otázka je, co se stane, když ty jednotlivé kousky nebo ty zlomky těch akcí, které nakoupíte, dávají dohromady jeden celý kus. V rámci té platformy se vám to potom skonvertuje na jednu celou akci, což vám dává následně plná práva spojená s tím vlastnictvím těch akcí. Určitě by se tu našli i investoři, kteří by měli otázku, zda je možné investovat i do ETF pomocí frakčních zlomkových akcí. Odpověď je ano, je to možné, nějaká nabídka tam je. A nejlépe to samozřejmě oceníte v momentě, kdybyste chtěli koupit ETF na index S&P 500, které často může mít vysokou cenovku té akcie někde přes 400 dolarů nebo 400 euro. A zase je to dost velká částka na jeden jediný nákup, takže myslím, že spousta lidí právě ocení možnost toho, že může nakoupit zlomek. Ještě než půjdeme dále podívat se na to, jaké akci a jaká ETF můžete nakupovat s použitím frakcí, tak bych tu rád zopakoval výhody a nevýhody využívání těchto zlomkových akcí. Ty výhody, ty už jsme si tak nějak řekli, je to tedy možnost pracovat už s tím malým kapitálem, máte možnost lépe diversifikovat a také získáváte právo na výplatu té dividendy. Teď tu máme tedy ty nevýhody a jako první je tu omezený počet společností, které můžete pomocí těch zlomkových akcí nakoupit. Jo, to se samozřejmě na to podíváme, co se v tom seznamu nachází a ne, rozhodně to nejsou všechny společnosti, ale myslím si, že je naprostá drtivá většina těch velkých důležitých, které tam chceme, tam jsou, což je vynikající. Další nevýhodou, která tu je pro ty zlomky, je, že nemáte možnost hlasovat na valné hromadě, protože ta zlomková akce nemá žádné hlasovací právo. To je platné pouze pro celé kusy vašich akcí. Tou třetí nevýhodou je nemožný převod zlomkových akcí k jinému brokerovi. Pokud byste chtěli převádět portfolio někam jinam, tak zase je možné převádět pouze celé kusy, ty zlomky nejde, to znamená, že byste museli tu malou část, kterou tam máte, buď odprodat, anebo dokoupit další zlomek, aby vám to zaokrohlo na celou akci nahoru. Já bych tu ještě rád připomenul jednu věc, a to je právě možnost převádět to portfolio. To si myslím, že je známka toho, že se jedná o solidního broukera, že vám vlastně ty akci umožní převést někam jinam. Pokud takový broker tuto službu nenabízí, tak to je pro mě velké upozornění na to, že pozor, Tady to úplně asi není podle mě bezpečné, nebo nedává mi to takovou jistotu v tom, abych si tam vytvářel nějaké dlouhodobé portfolio. Možná takový broker může být dobrý jenom nějaké krátkodobé spekulace, ale rozhodně bych si tam portfolio na dlouhé roky do budoucna nestavil. Každý broker, který, který nabízí možnost převodu portfolia, podle mě má zase nějaké to plus v tom, že se jedná o solidní společnost, což XTB právě nabízí. Teď ale zpátky k těm zlomkovým akcím. Je to technologická vychytávka, kterou nám nabízí broukři pro to, aby zkvalitnili ty své služby a byly dostupnější třeba právě ty akcie s tou drahou cenovkou pro nás jako běžného malého investora. Nejsou ale posuzované jako samostatný finanční nástroj, tady to funguje na základě takzvaného fiduciárního práva, to znamená, že vy jako investor kdykoliv můžete ty zlomky nakoupit, prodat a máte právo na tu dividendu, ale tady ty zlomky sami o sobě tady nejsou psané na vás jako na majitele, ale je to na tu společnost, na toho broukra. V momentě tedy, kdy vám ty jednotlivé zlomky složí jednu celou akci, tak už ta akce potom bude automaticky psaná na vaše jméno. Takže to je právě ten důvod, proč s těmi zlomky nemáte možnost provádět nějaká ta hlasovací práva na té valné hromadě, nebo je nemůžete převádět k jinému broukrovi. Pokud bych měl schrnout ty výhody a nevýhody, tak si myslím, že ty výhody tady převažují ty možnosti investovat s menším kapitálem, ale lépe diversifikovat, jsou skvělé. A nevýhody jako to, že nemám možnost hlasovat s tou frakční akcí na valné hromadě společnosti, je celkem jedno, protože stejně ty Moje hlasy tam nemají žádnou váhu. A to převádění akcí, to je jasné. Jo, Tam si myslím, že není problém buď ten zlomek kdykoliv odprodat, nebo dokoupit a zaukrohojit to na celý kus nahoru. To podle mě není žádný velký problém. A teď už se tady pojďme podívat na to, jaké akcie a ETF můžete v rámci této nabídky koupit. A to najdete tady pod tímto odkazem. Otevře se vám toto PDFko které je označeno jako specifikační tabulka instrumentů, co tady můžete obchodovat na té platformě Broker XTB. A Tady právě máme abecedně zařazené jednotlivé tituly, včetně těch akcí, které jsou označeny jako, že fungují v tom režimu té frakce. Máme tady třeba společnost Apple, u které vidíte, že tady máme ano, případně je tady frakční jednotka 0,01, tak to zobrazeno. Ten list je celkem rozsáhlý, ale těch možností, kde jsou ty frakční akcie, těch už je samozřejmě méně, ale stále si myslím, že je tady toho celkem dost z čeho vybírat. No a tady v té spodní části potom ještě máme ty ETF. -ka. Řekněme, že investor má zájem zainvestovat do společnosti Apple, kterou vlastně tady na tom seznamu máme hnedka takhle na začátku, tady vidíte tady ty frakce. Ale nechce se mu kupovat za 160 dolarů jedna celá akcie, takže chce koupit ten zlomek. Jednoduše tady klikne na nový pokyn. A tady musí ten požadavek zadat do té okamžité realizace, to znamená ten nějaký market příkaz, že se vám to nakopí okamžitě. Jo, pokud sem dáte nulu, tak vám to tady vyskočí, že objem tady musí být mezi 0,01 až nějaké velké číslo. Jo. Takže pokud byste tady dali jedničku, je to samozřejmě jedna celá akcie, ale my tady chceme třeba jednu desetinu, 0,1. Jo, takže můžeme tady takto zadat tu frakci a vidíte, že nás to bude stát nějakých, dejme tomu asi 16,53 dolarů, zde je to přepočteno na české koruny. Další věc, se kterou musíme počítat je, že minimální velikost pokynu, kterou můžete zadat je 10 dolarů nebo 10 euro. To znamená, pokud bych tady chtěl nakoupit za 0,01 té akci Apple, stalo by mě to dolar 65, jenomže to mě bohužel nepustí, musí to být nejméně 10 dolarů, to znamená, že těch 0,01, co tady máme za těch 16, je v pořádku a můžeme koupit. Jinak ještě mi tady svítí ten vykřičník, který mi říká, že burza v USA ještě není otevřená, ta otvírá až v 15.30, takže v této době nelze tady tento pokyn zadat. Ten čekající limitní příkaz tady bohužel nefunguje pro ty zlomkové akcie, to vidíte, tady mi to píše, že hodnota musí být jedna a více, takže zatím ty frakce pouze tady v té okamžité realizaci toho marketového příkazu nakoupit hned. Teď přijde jedna velmi důležitá věc, kterou bych tady chtěl říci. Vy máte celkem dvě možnosti, jak ten příkaz zadat. Buď tady můžete takhle tady naklikat, že chcete buď 0,1 akcie, anebo vy to můžete zadat i třeba tady v korunách. Jo? Řekněme, že chci nakoupit Apple za 1000 korun. A automaticky mi to tady vyhodí, že to bude 0,28 akcie. Ale tady je jedna taková nevýhoda, která se mi nelíbí, když to zadáváte tímto způsobem, že ten počet akcí těch zlonkových který pak máte, je strašně zaukrouhlený a může to být potom ve výsledku řeknu, třeba nějaké takovéhle absurdní číslo. Jo, proto je vždycky lepší, a to se mi líbí víc, zadávat ten příkaz právě tady v tom objemu. Jo, dávat tam třeba 0,1, 0,2, 0,5, 0,4, 0,8 protože potom se vám to mnohem lépe zapisuje do nějaké té vaší evidence, kterou máte, jestli máte nějaký Excel soubor nebo používáte Yahoo Finance, Digreen, případně jinou platformu, kde si vedete evidenci vašich akcí. Je to mnohem lepší, než tam mít nějaký takovýhle halus a potom dopočítávat jednotlivé kusy. Takhle tyhle zaokrouhlené objemové částky jsou podle mě daleko nejlepší řešení, jak to můžete udělat a tak to bych to dělal pokaždé. Jako příklady dalších akcí, které právě můžeme nakoupit s pomocí těch frakčních akcí, protože mají vysokou cenovku, kromě společnosti Apple v rámci sektoru technologií, to samozřejmě bude Microsoft, to je jasné, nebo také společnost Nvidia, případně Broadcom, který má právě tu cenovku vysokou, 600 dolarů, jedna akce si myslím, že je dost drahá pro samostatný nákup, jo, takže to je ideální řešení právě jak na to ty frakce využít. Já si myslím, že ta společnost by klidně mohla udělat split, třeba se ho v dalších letech dočkáme, ale do té doby zatím můžete právě tyto frakce kupovat. Povinností je také zmínit Berkshire Hathaway, Warrena Buffetta, nejznámějšího investora na světě. Investor tedy má teoreticky možnost si nakoupit tu Ačku akci, která má tu svoji cenovku přes 400 000 dolarů. Ale je tady také ta verze B, která je dostupnější, ale zase v úvozovkách, protože když se podíváme na tu současnou cenu, tak dnes je 325 dolarů. Takže i tady by teoreticky ten malý investor mohl využít těch frakcí. V rámci sektoru financí tady můžeme zmínit třeba BlackRock, tady vidíte, že cenovka je přes 600 dolarů, takže i tohoto největšího vydavatele ETF, který se obchoduje veřejně na burze, můžete teď také nakoupit tím lepším způsobem přes ty frakce. To samé platí pro Vizu nebo Mastercard. V rámci sektoru zdravotnictví to může být třeba vynikající Johnson Johnson v sektoru cyklické spotřeby je to McDonald's, který neskutečným způsobem také roste a už atakuje 300 dolarů nebo určitě bude spousta fanoušků Tesly moci nakupovat tuto automobilku také teďka prostřednictvím těch frakcí třeba do posud k tomu neměli možnost, ale teďka se jim to právě otevře alespoň takto tímto způsobem. V sektoru průmyslu je tady vojenský Lockheed Martin, který dělá F-35 stíhačky, také vysoká cenovka 480 dolarů, nebo tady zemědělské stroje John Deere 380 dolarů, Caterpillar 223 dolarů, jo, a i třeba pro ten sektor ropných společností je tady Chevron se svou vysokou cenovkou, nebo v rámci sektoru základních materiálů je tady společnost zaměřená na průmyslové plyny. Známe jméno Linde, také 360 dolarů. Takže to jsou všechno velmi kvalitní společnosti, které tady máme, ale protože mají vysokou cenovku, tak pro většinu investorů byly nedostupné a to se právě teďka mění díky tomu, že máte možnost využívat ty frakční zlomkové akcie. Jedna věc, kterou tyto podniky mají společnou, je, že se jedná o kvalitní biznesy. A investoři rádi za ty společnosti připlatí něco navíc, nějaké to prémium. Takže někomu se třeba nemusí zdát ty akcie výhodně oceněné. Ale jedna právě z těch možností, kterou vám nabízí ty zlomkové akcie, je, že třeba můžete i tímto směrem diversifikovat, i když ne třeba v tak velkém množství, jako byste chtěli, aby vám to přišlo výhodné. Jo, vidíte, že třeba tady ten Apple, on neroste eh, historicky v přímce, ale občas jsou tady prostě období, kde je dražší nebo kdy je zase levnější. Já bych právě třeba tady využíval ty zlomkové akcie na nákupy těchto vysoce kvalitních společností jako je Apple v momentě, kdy se třeba takhle propadnou na nějaké ty nižší hodnoty, i když vám třeba tady stále nepřijdou výhodně oceněné, jo, tak klidně bych využil toho, že vezmete nějaký ten zlomek třeba 0,2, 0,3 nebo půl akcie. Jo, a prostě v průběhu času, za nějaké ty 2-3 roky, když takhle vždycky vyzobnete nějaké to dno, nějakou tou zlomkou akcí, tak za pět let otevřete portfolio a najednou koukáte, že tam vlastně máte ty dobré kvalitní společnosti, které jste sice v minulosti považovali za drahé, ale přestože jste koupili ty zlomky, tak dnes tam máte třeba 3, 4, 5 kusů akcí společnosti Apple, jen tak, že jste si tam třeba občas něco přikoupili a oni všechny ty pozice jsou krásně v plusu a zároveň jste také diversifikovali to portfolio právě těmi velmi vysoce kvalitními společnostmi. Ono to samozřejmě platí i pro další společnosti, které jsou většinou času tím trhem nadhodnoceny, ale prostě v průběhu toho roku se objeví moment, kdy třeba poklesnou a to je právě ten čas, kdy by se dali koupit. Jo, může to být Coca-Cola, PepsiCo, McDonald's právě Procter Gamble, Johnson Johnson a spousta dalších kvalitních titulů Home Depot a tak dále, jo, To je všechno teďka okamžitě dostupné tomu investorovi, aniž by musel najednou z ničeho nic vysolit třeba 300 dolarů za jednu jedinou akci, která se mu může zdát nadhodnocená, stále, ale už to riziko není tak velké, že by nepřeplatil tolik, když třeba vezme jenom, já nevím, 0,1 0,2 akcie nebo polovinu. Jdeme dále, teď tu budeme mít ETF, která určitě také budou někoho zajímat v rámci toho seznamu, jsou tady v té koncové části. Některá tady, tady jsou s tou možností nakoupit jako zlomek, případně si tady můžeme uvést asi to nejdůležitější, které nás bude zajímat nejvíce a to je ETF na index S&P 500, akumulační, to máme zde, je tady také Nasdaq nebo třeba německý index DAX. To, co mám tady před sebou, je ten asi nejklasičtější případ toho, na čem můžeme vysvětlit ty zlomkové frakční akcie. To asi, kde bude využíváno nejvíce a to je tady ETF na index SP500, v tomto případě od iShares, které se obchoduje na londýnské burze zde v dolarech. A vidíte, že ta cenovka je vysoká, 427 dolarů. Je to z toho důvodu, že to také kopíruje ty body toho indexu. Jo, a pokud byste to kupovali třeba někde jinde na burze v Německu, na Xetra, tak ta cena také byla vysoká kolem 420 euro. Pokud si představíte malého investora, který má zájem investovat do tohoto indexu měsíčně částku kolem něj, 2000 korun nebo 3000, tak je prostě pro něj nepředstavitelné, aby tam takto každý měsíc investoval 427 dolarů. Jo, to ani nejde. V tom případě je automaticky pro něj toto ETF zapovězeno, protože na ní nemá peníze. Jo, ale to se právě mění s tou možností, kdy teďka e, má možnost nakoupit tu frakci a pokud tady chce, tak jako klidně může za těch, já nevím, 1500 korun e, takto zainvestovat. Jo, ono se mu to takhle vyplní, ale zase já nejsem úplně příznivec toho, zadávat to tímto způsobem, protože vám to tady nahází strašně drobné, takže udělal bych to buď třeba tímto způsobem 0,1, jo, vidíte, že to je 1000 korun celých, pokud by to bylo 0,15, 13 jo, nebo zaokrouhli to na 0,2. 1800. Jo, a to jsou prostě částky, které už jsou reálné a tady těch 427 dolarů to prostě pro toho malého investora není. Pro ukázku tu mám ještě jedno etf -ko, toto je zaměřené na globální akcie rozvinutých trhů USA, Evropa, Kanada, Austrálie, Japonsko, Jižní Korea a tak dále. S tím, že tady toto je obchodováno na německé burze Xetra Frankfurt, obchoduje se v eurech, to znamená, vidíte cenovku 72 euro, pokud bychom chtěli nakoupit 0,1, je to málo, ten pokyn musí být minimálně 10 euro, takže buď 0,15 nebo 0,2 a to už by nám prošlo. Protože ty evropské burzy mají teďka otevřeno, tak si tady můžeme uvést příklad toho nákupu zlomku frakce, tady toho ETF, ten iShares Core S&P 500. Jo, já tady zadám tedy 0,1, bude mi to vycházet asi na nějakých 42 dolarů, což je nějakých 917 korun. Takže já to tady odkliknu a tady se mi to ještě takhle tady nově zobrazí, co chci podat. Dám potvrdit, a protože je to market order, tak by měl být automaticky vyplněný. Já si tady takto změním tu tabulku, aby jsme tam měli dole i tady možnost těch otevřených pozic. A vidíte, že už to tady, tady máme. Nakoupili jsme 0,1 tady toho etf za tu současnou cenu a ono se nám tady to samozřejmě v průběhu času bude měnit, jak ta akcie bude hrůst nebo klesat. Takovým způsobem by to tedy fungovalo s tím, že tedy nelze zadat ten pokyn čekající, že by to byl limitní příkaz, to vám napíše, že ne, to znamená, že zatím pouze té možnosti okamžité realizace, okamžitého nákupu a to pouze v době, kdy má burza otevřeno. Jo, takže ty evropské dopoledne odpoledne a ta americká odpoledne a večer. Vlastně i tady v té tabulce těch dostupných akcí a ETFek máte takhle zobrazeno, kdy ty burzy otevírají, případně je to tady dole schrnuto ještě do této tabulky, pokud byste nevěděli, kdy můžete nakupovat. Já bych se tu ještě zastavil u jedné věci, a to jsou daně a jakým způsobem danit frakční akcie, protože v zákonech se to tam, to slovo nebo ta fráze nevyskytuje, takže je tu spousta otázek ohledně toho, jak to řešit. Vznikají tu samozřejmě nejrůznější názory a proudy o tom, jak by se to mělo řešit a co na to platí, neplatí, zase na to vztahuje časový test a tak dále. Já nejsem daňový poradce a řešit to tady nechci, ono by to bylo na samostatné video, ale stejně bych k tomu neměl co říci, protože v zákonech to není a nejsem daňový poradce jednoduše. Bohužel vám nemohu poskytnout jasnou odpověď, která by to tady rozsekla, to není možné. Jo, je to zase případ toho, že ty technologie jsou nějakým způsobem podstatně napřed před tou legislativou těmi zákony a teprve se to bude muset nějakým způsobem upravit. Jo, takže pokud byste chtěli kontaktovat vašeho poslance nebo vašeho politika a když už tedy hrozně všichni řeší ty důchodové reformy a chtějí po nás, abychom si tedy sami investovali do tu budoucnost, tak aby jsme to sakra měli jednoduchý a bylo to jasný, v těch zákonech, jak to máme danit. Takže tohle je téma, kterým je můžete bombardovat. Každopádně já bych se těch frakčních akcí být vámi vůbec nebál. Pochybuju, že se tu najde někdo, kdo bude mít složené velké portfolio jenom ze zlomků. Prostě v průběhu času se mu ty zlomky sloučí do jednotlivých kusů akcí a ty frakce tam prostě v tom portfoliu budou stále jako nějaké to menší procento toho zastoupení. Tady to strašení malého investora je tím, že daně jsou složité a nemůžeš tomu rozumět, neměl bys se do toho pouštět, to velmi rádi používají prodavači nejrůznějších investičních fondů, je to jejich taktika, která bohužel hodně dobře funguje na nejrůznější lidi. Jo? Chtějí vás tedy nahnat do toho, abyste investovali do jejich fondů, kde si z vašich prachů můžou potom brát procenta za tu zprávu. Že jo, aniž by něco s tím pořádně dělali a často zaostávají za těmi indexy. Jo. Funguje to, dělají to a bohužel je to něco, co vás právě chce odradit od toho, abyste si ty investice zpravovali sami, byť i třeba tou nejjednodušší, nejprimitivnější formou, jako jsou právě ty ETF na ten index třeba SP500. Oni moc dobře vědí, že ten jejich business model z minulosti je narušený, že obyčejný člověk prostě jim automaticky něco sype do toho fondu, ať už to má výkon, jaký chce, oni si vždycky naberou ty své prachy na těch manažerských poplacích. Máme tady nové technologie, jo, broukři teďka umožní obchodovat fyzické akcie s 0% poplatky, jako třeba právě tady XTB, teď do toho zavedlo ještě ty frakční zlomkové akcie, o to je to přístupnější tomu malému běžnému investorovi, a tihle zprávci těch velkých fondů z toho čichají problém a vědí, že ten jejich business model je narušený a budou ztrácet klienty, to je jasné. Můžeme vidět, že poslední dobou se ti zprávci těch fondů i uchylují k tomu manipulačnímu narrativu, který má vystrašit toho malého běžného investora od toho, aby to dělal sám. Právě ty daně, to je jedna z těch věcí, jo, že ty tomu nemůžeš rozumět, tomu rozumíme jenom my, co máme vysoké školy a zpravujeme ty fondy, neměl by si do toho pouštět a tak dále. A samozřejmě to pokračuje nejrůznějšími dalšími věcmi. Teďka strašně hrozně populární věc. Jo, straší se tím, že má skončit zkrachovat celý americký dolar. Jo, a vy nemůžete investovat do akcí samostatně, vy tomu nerozumíte. Zase jenom my, manažeři fondu, víme, kam máme přelejovat ty vaše investice, vaše prachy, abychom vás ochránili před tím totálním krachem amerického dolaru a kde si co si blá, blá, blá. Oni prostě moc dobře vědí, že mají konkurenci, bojí se toho, Jo, nechtějí, aby si ten malý běžný člověk investoval sám prostřednictvím těch brokerů, kde to má jednoduché, rychlé, s nulovými poplatky, třeba tady v případě toho XTB. Jo, a teďka nově i s těmi frakčními akciemi. Jo, už má prostě možnost investovat i do těch velkých špičkových společností, aniž by měl obrovský kapitál a mohl si dovolit jen tak třeba vysypat na jednu akci 300 dolarů. Já si myslím, že takto bychom se dostali k závěru toho dnešního videa, které má být pozitivní zprávou pro toho malého investora, že ty možnosti, které teďka má, jsou ještě lepší a celkem se mu tady otevírá daleko větší paleta toho, co může nakupovat a jakým směrem diversifikovat. Kdo účet u XTB má, ten už toho může využívat, nakupovat, vy ostatní, kdo o tom uvažujete, můžete si otevřít, já vám dám do, do popisku odkaz, který vás tam navede s tím, že tam přidám ještě ty informace, včetně té tabulky, kde tam byl ten přehled těch akcí, ten seznam, co všechno můžete koupit a co se nachází v tom frakčním módu. OK, já si myslím, že k tomuto tématu by to bylo tedy všechno. Jsem rád, že se nám tady tato služba objevila i na tom českém trhu mezi těmi brokery s tou plně českou podporou. Frakční akcie jsou opravdu skvělý investiční nástroj a protože XTBčko vlastně už i loni zavedlo formulář 2TV8Ben, tak se nemusíte bát toho, že vám dividenda z těch amerických akcí, které budete vlastnit, nebude daně na tou vyšší sazbou, ale těmi správnými 15%. Já už se tu tady s vámi jenom rozloučím, poděkuji vám za váš zájem při sledování tohoto videa, nezapomeňte dát také odběr kanálu a přeji vám příjemný zbytek dnešního dne. Naschledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.